Hezké dobré jitro. Je čtvrtek 4. ledna roku 2001. Česká televize vysílá zprávy. Včera v 17 hodin proběhla na Václavském náměstí demonstrace na podporu stávkujících v České televizi. Jak bylo patrné, mnoho demonstrantů přišlo na Václavské náměstí ve víře, že porozumí lépe celé vyhrocené situaci, protože, jak se sami vyjádřili, zatím řádně nepochopili, o co se které straně jedná. Z transparentů a projevů řečníků byl mnohem více cítit zájem o politické cíle než o Českou televizi. Proč jste přišel podpořit demonstraci? No, protože si myslím, že je to potřeba. Proč je to potřeba? To, aby bylo vidět, že jsou prostě hlasy, kteří jsou na straně pracovníků televize, kteří obsadili televizi, že jo. A vy rozumíte této vyhrocené situaci? No, snažím se jí pochopit a proto jsem taky přišel, abych ještě slyšel víc. Já si myslím, že je důležitý dát najevo, s čím souhlasím a s čím nesouhlasím a s tímhle nesouhlasím. Proč s tím nesouhlasíte? Já si myslím, že to je omezování demokracie. V čem vidíte to omezování demokracie? V tom, vlastně je tady několik lidí, co rozhoduje za nás, za všechny. Tady se mi nelíbí, jak Česká televize zachází s našima penězma. No. Myslím, že když platíme každý měsíc, tak by určitě mělo být v tom, aby jsme měli aj my nějaký přehled, kde ty peníze jdou. Jak byste si přál, aby se situace vyvinula? No určitě takhle, tyhle svátky, co byly Vánoce, tak mě to úplně zklamalo, ale no, ať určitě vyhraje ta strana, která na tom nejlíp, no. Která je podle vás ta strana, která by měla vyhrát? Já bych to řekl asi tak, že já nevím, jsou tam určitě, já nevím, lidi, kteří ještě tam byli za komunistů. Možná, že tento průvan, který tady vznikl teďka, vyčistí vztahy v České republice, ale obávám se, že dění politické, které tady probíhá, neukáže světu, že jsme demokratický stát. Vláda schválila novely zákona o České televizi a Českém rozhlase. Pokud parlament novelu schválí, členy rad České televize a Českého rozhlasu budou poslancům navrhovat různé společenské organizace. Během jednání kabinetu to řekl jeho mluvčí Libor Rouček. Vláda požádala poslaneckou sněmovnu, aby novelu projednala ve stavu legislativní nouze, tedy ve zrychleném řízení. Novela má podle Roučka nabýt účinnosti dnem vyhlášení ve sbírce zákonů. Návrhy kandidátů na členy Rady České televize a Rady Českého rozhlasu budou poslanecké sněmovně parlamentu České republiky předkládat kulturní, regionální, politické, odborové, zaměstnavatelské a další organizace. Vládní návrh počítá i s tím, že navržené členy rady bude volit pouze poslanecká sněmovna. Nově by vznikla tzv. Dozorčí komise kontrolující hospodaření České televize. Návrh zákona dále počítá s tím, že bude jasně definována veřejná služba, kterou Česká televize poskytuje občanům. Člen rady nesmí zastávat politické funkce, ani funkce ve veřejné správě, nesmí mít ani on, ani osoby jemu blízké ekonomickou provázanost s Českou televizí. Premiér Miloš Zeman nespochybnil legitimitu Rady České televize, volbu rady a výkon funkce generálního ředitele přes některá manažerská pochybení. Zákony se musí dodržovat. Premiér Miloš Zeman dále uvedl, respektuji právo demonstrovat a tím vyjádřit svůj názor, ale není možné si těmito demonstracemi vynutit změnu zákona. Na přímou otázku, jak vyřeší vláda stávku v České televizi a kdo by měl z České televize odejít, řekl premiér. Z České televize mají odejít ti, kteří explicitně nedodržují zákony této země. Také o jednání vlády chtěl diváky České televize informovat ministr kultury Pavel Dostál, a to v relaci 1.20. Jelikož tento pořad vysílali vzbouření zaměstnanci okupující velín České televize, objevil se na místo neautorizovaného vysílání text generálního ředitele. Rozhovor s Dostálem tak sledovali jen někteří majitelé kabelových televizí a satelitů. Pavel Dostál podle ČTK dnes hodlá podat trestní oznámení na generálního ředitele Jiřího Hodače. Podívejte se, jestli to ředitel, který vypne ministra české vlády, který přijde do České televize oznámit, o čem jednala česká vláda na svém zasedání, pak se domnívám, že tento ředitel je velice nekompetentní muž, protože v civilizovaném státě se ministři prostě nevypínají. To byly zprávy České televize. Ještě připomínám, je čtvrtek 4. ledna roku 2001. Přejeme vám nejen hezké ráno, ale celý příjemný den.
Hezké poledne, vítejte u zpráv České televize. Včera v 17 hodin na Václavském náměstí proběhla demonstrace na podporu stávkujících v České televizi. Václavské náměstí zaplnili desítky tisíc lidí. Za stávkující promluvili osobnosti jako například Jan Svěrák, Jan Kraus a další. Demonstrace na Václavském náměstí se zúčastnili místopředseda vlády Vladimír Špidla a předseda Unie svobody Karel Kýdl. Jak bylo patrné, mnoho demonstrantů přišlo na Václavské náměstí ve víře, že porozumí lépe celé situaci, jelikož, jak se sami vyjádřili, zatím pořádně nepochopili, o co se které straně jedná. Vláda schválila novely zákona o České televizi a Českém rozhlase. Pokud parlament novelu schválí, členy rad České televize a Českého rozhlasu budou poslancům navrhovat různé společenské organizace. Během jednání kabinetu to řekl jeho mluvčí Libor Rouček. Vláda požádala poslaneckou sněmovnu, aby novelu projednala ve stavu legislativní nouze, tedy ve zrychleném řízení. Novela má podle Roučka nabýt účinnosti dnem vyhlášení ve sbírce zákonů. Návrhy kandidátů na členy Rady České televize a Rady Českého rozhlasu budou poslanecké sněmovně parlamentu České republiky předkládat kulturní, regionální, politické, odborové a zaměstnavatelské organizace. Senát vyzval generálního ředitele České televize Jiřího Hodače, aby neprodleně odstoupil z funkce kvůli stabilizaci České televize. Současně vyzval k obnovení úplného, necenzurovaného a nepřerušovaného vysílání České televize. Poslaneckou sněmovnu pak vyzval k odvolání Rady České televize. Pro toto usnesení se vyslovilo 42 z 68 přítomných senátorů. Už šestým dnem podepisují lidé listiny v divadle Ta Fantastika na podporu obrany parlamentní demokracie a legálního vedení České televize. Lidé nejenom přicházejí do divadla, ale během celého dne telefonují z celé republiky do Prahy, kde vyjadřují sympatie a solidaritu s novým vedením České televize. Podporu vyjadřují lidé mimo telefonátů také faxem, dopisy a pohlednicemi. Podporu zasílají i starostové měst a obcí, různé instituce i jednotlivci, na arších například i z více než 50 jmény najednou. Vedení divadla nekoná žádné čtení prohlášení na podporu nového vedení České televize. Lidé chodí do divadla spontánně a telefony neutichnou po celý den. V současné době k dnešnímu dni se odhaduje podpora na obranu a demokracii v počtu 10 000 lidí. Vláda schválila výzvu k podání nabídky na veřejnou zakázku a zadávací dokumentaci pro výběrové řízení na dodavatele 630, případně 24 nových nadzvukových letounů pro armádu České republiky. Zároveň schválila harmonogram výběrového řízení. Nabídky budou vyhodnoceny podle vojensko-odborných kritérií, offsetového programu, ceny a navrženého způsobu financování. Plnění státního rozpočtu se v loňském roce nepovedlo. Plánovaný schodek státního rozpočtu byl totiž překročen. Ještě v listopadu tento schodek činil 19,1 miliardy. Ke konci roku to již bylo 38,2 miliardy. Ministerstvo financí dnes oznámilo odhad deficitu na 46 až 48 miliard korun. Schváleno však bylo pouze 35 miliard 200 milionů korun. Konečný výsledek hospodaření za uplynulý rok však bude znám až v polovině ledna. Podle sdělení předsedy sněmovního rozpočtového výboru Vlastimila Tlustého nehodlá ODS vládě ČSSD dále tolerovat zvyšování rozpočtových schodků. A teď informace ze zahraničí. 11 imigrantů z Ekvádoru dnes ráno zahynulo a několik dalších osob bylo zraněno při srážce mezi vlakem a dodávkou na železničním přejezdě nedaleko města Lorca na jihovýchodě Španělska. Oznámili to místní úřady. Jak agentuře AFP sdělilo mluvčí radnice města Lorca, všichni, kdo přišli o život, byli z dodávky, která je vezla do práce v místních zemědělských farmách. Přesný počet cestujících dodávce dosud není znám. Několik cestujících z vlaku, který přepravoval asi 25 osob mezi městy Aguilas a Lorca, bylo lehce zraněno, upřesnil mluvčí. Řidič dodávky podle mluvčího nerespektoval na přejezdu 2 km jižně od města Lorca signalizaci upozorňující na projíždějící vlak. Při sebevražedném pumovém útoku v budově policejního ředitelství ve čtvrti Mecidiyeköy v evropské části Istanbulu zahynul útočník a další osoba. 5 lidí, z toho 4 policisté, utrpěli zranění, oznámila to agentura Anadolu. Při požáru v městečku Oak Orchard na jihu malého východoamerického státu Delaware
Uhořelo v noci na dnešek 11 členů jedné rodiny. Mezi oběťmi bylo několik malých dětí. Oznámila to podle agentury AP místní policie. Jména obětí zatím nebyla zveřejněna. Příčina prudkého požáru domu vystavěného v rančerském stylu se vyšetřuje. V průběhu 2 měsíců je to již druhý podobný požár ve státě Delaware. V listopadu si oheň ve městě Broadkill Beach vyžádal životy 5 příslušníků téže rodiny, z toho 4 dětí. O velkém štěstí může mluvit muž středních let z Bzence na Hodonínsku. Jeho neopatrná manipulace s nebezpečnou trhavinou zavinila v jeho domě výbuch. Muž v invalidním důchodu už v minulosti kvůli podobné události přišel o ruku a částečně o zrak. Nové dálniční známky jsou platné od 1. ledna. Povinnost je mít na předním skle však vstupuje v platnost až na konci měsíce. Zatím je možné jezdit se známkami z roku 2000. I letos, stejně tak jako vloni, se řidiči potýkají s jejich nedostatkem na prodejních místech. Na Znojemsku se podle mysliveckého sdružení značně snížil počet lovné zvěře. Za tímto úbytkem stojí především vysoké odlovy v posledních letech. A to byla informace poslední dnešních zpráv. Mějte se hezky. Naschledanou. Hezké odpoledne, vítejte u zpráv České televize. Předseda poslanecké sněmovny Václav Klaus dnes na žádost premiéra Miloše Zemana vyhlásil stav legislativní nouze, který by měl umožnit mezi 8. a 12. lednem projednat novelu zákona o České televizi, kterou předložila vláda. Václav Klaus v této souvislosti doufá, že tento návrh přenese řešení situace v České televizi z ulice na půdu parlamentu. Situací v České televizi se také zabývala sněmovní komise parlamentu pro sdělovací prostředky. Poslanci komise byli rozděleni na 2 tábory. Jedni podporovali iniciativu zbouřených zaměstnanců, druzí vyzývali k dodržování zákonů této země. Generálního ředitele České televize Jiřího Hodače převezla dnes dopoledne záchranná služba na interní oddělení fakultní nemocnice Motol. Důvodem bylo podle ředitelky zpravodajství České televize Jany Bobošíkové absolutní vyčerpání organismu. V tuto chvíli se zdravotní stav generálního ředitele údajně stabilizoval. Podle vysoce postaveného lékaře motolské nemocnice, který si nepřál zveřejnit své jméno, byl 53-letý Hodač umístěn na tzv. Metabolickou jednotku. Zatím však nebyla stanovena jeho diagnóza. Metabolická jednotka je pracoviště, kde jsou přijímáni pacienti po selhání některé životně důležité funkce. Ministr kultury Pavel Dostál chce podat trestní oznámení na generálního ředitele České televize kvůli tomu, že Hodač přerušil středeční vysílání jeho rozhovoru v pořadu 21. Pořad vysílali stávkující zaměstnanci. Rozhovor s Dostálem tak nakonec mohli sledovat jen diváci přijímající signál ze satelitu nebo z některých kabelových televizí. Dostál v tuto chvíli čeká na vyjádření právní kanceláře, která má zhotovit právní rozbor. 5 osob dnes proniklo do budovy portugalské státní televize RTP v centru Lisabonu a vyhrožují, že odpálí bombu. 2 ozbrojení muži a 2 ženy s 1 dítětem vnikly do redakce v 1. podlaží budovy. Podle jiných zdrojů sebou mají muži 2 děti a 1 ženu. Jeden z mužů je ozbrojen a vstup do budovy si pro skupinu vynutil pod pohrůžkou střelby. Skupina zatím vyjednává prostřednictvím mobilního telefonu s policií. Důvody přepadení zatím nejsou známy. Předseda palestinské samosprávy Yasser Arafat se dnes sešel s egyptským prezidentem Husním Mubarakem, aby s ním prodiskutoval mírový plán navržený prezidentem USA Billem Clintonem. 15 osob, z toho 11 vojáků, zavraždili ve středu islámští fundamentalisté při 2 útocích jihovýchodně od metropole Alžíru. 11 vojáků bylo zabito při výbuchu bomby ve východní viláji Batna. K explozi došlo při průjezdu konvoje 3 vojenských vozidel. Blíží se termín sčítání lidu, domů a bytů, stanovený na 28. února. Týden před tímto datem už ale začnou sčítací komisaři roznášet tiskopisy, které mají občané vyplňovat. Většina lidí, které jsme oslovili v Ostravě, ale považuje část otázek za zásah do soukromí a vůbec na ně nehodla odpovídat.
Nejvíce kontroverzní jsou otázky v takzvaném bytovém listě. Zde se dotazník ptá na počet automobilů v domácnosti, na existenci pevného nebo mobilního telefonu, zda má rodina rekreační chatu nebo osobní počítač s internetem. Dneska je ta situace taková, že bych měla i obavu. Je to zase do soukromí určitě. To nikdo nemusí prostě vidět, co já mám doma. Já to někomu řeknu a někdo mi přijde byt vybrat. U nás bylo taky sčítání lidí v Německu a my jsme měli takový problém, oni to museli vyndat. Jsou to ukazatele, které ukazují na životní úroveň obyvatelstva a jednak to i slouží k mezinárodním srovnáváním, protože sčítání lidu probíhá ve všech státech ve světě. Na sčítání lidu bude v celé republice pracovat 50 tisíc komisařů a jejich činnost bude kontrolovat 10 tisíc revizorů. Za sčítací období si vydělají průměrně 10 tisíc korun, což bude daňové poplatníky stát zhruba 2,4 miliardy korun. Komisaři byli vybíráni za pomoci obecních úřadů, museli složit. Budou skládat slib mlčenlivosti, musí to být bezúhonní lidé. Tito jsou povinováni ze zákona mlčenlivosti. Za porušení mlčenlivosti hrozí komisařům vysoké pokuty. Můžou být dokonce pokutováni za zneužití těchto údajů až do výše 200 tisíc korun. Při posledním sčítání lidu před 10 lety žilo na území republiky 10 302 215 obyvatel. Předběžné výsledky nového sčítání budou známy koncem června a přesné počty budou k dispozici v roce 2002. Pro Českou televizi z Ostravy Tomáš Kořistka. A to je ze zpráv vše. Mějte se hezky, já se těším zase na shledanou. Dobrý večer. Doufám, že jste dnešní den prožili příjemně a máte-li chvilku čas, podívejte se teď na události České televize. Všeobecná zdravotní pojišťovna má miliardové pohledávky vůči zdravotnickým zařízením. Na dnešní tiskové konferenci ministerstva zdravotnictví sdělil ministr Bohumil Fischer, jakým způsobem bude stát garantovat finanční pohledávky nemocnic. Zdravotní pojišťovny jsou ve věřitelské pozici. Mají větší objem pohledávek, jsou účetně evidovány, ale málo bonitní. Tak toto zásadní stanovisko zaznělo dnes zde na ministerstvu zdravotnictví. Letošní rok přináší změny pro příspěvkové organizace, které včas nezaplatí zdravotní pojištění a nedodrží lhuty splatnosti. Pokud ředitele nemocnic tedy nebudou platit včas, hrozí jim penále ve výši 1 promile za každý den. V současné době má například Všeobecná zdravotní pojišťovna závazky vůči zdravotnickým zařízením 4,5 miliardy korun. Od 1. ledna letošního roku se objevila ve vyhlášce o rámcových smlouvách povinnost pojišťoven zaplatit do 20 dnů. Tento systém by měl podle slov náměstka ministra zdravotnictví Antonína Hlaváčka platit od února nebo nejpozději od března letošního roku. Na návrh ministra zdravotnictví Bohumila Fischera vláda uložila konsolidační bance, aby převzala pohledávky za Všeobecnou zdravotní pojišťovnu a ministru zdravotnictví, aby připravil do 18. ledna projekt na převzetí dluhů. Konsolidační banka nemůže převzít malé pohledávky, protože není technicky schopná je zvládnout. Takže se zatím uvažujeme o tom, do jaké výše bude jednotlivé pohledávky od jednotlivých podniků prostě zahrnovat do toho svého portfolia. Takže nemohu říct přesné číslo, ale myslím, že se bude pohybovat kolem 4-5 miliard. Česká lékařská komora ve svém stanovisku prohlašuje, že stát dluhy udělal a stát je musí platit. V této souvislosti vyvstává potřeba v případě neplacení dát podnik do konkurzu. Obecně je jistě správné, aby každý podnik, který neplatí za své zaměstnance zdravotní pojištění, šel do konkurzu. Já si osobně myslím, že je správné některé podniky do konkurzu poslat a některé ne. Česká lékařská komora považuje konkurzy za sekundární otázku. Pokud si prý stát nechá zbankrotovat své podniky, je to čistě jeho věc jako vlastníka. No, já celkem to považuji za správný. Protože povinností je platit a prostě obvykle jsou v tom takový kejkle, že by mohli platit, ale přesto neplatí. Myslím si, že každý podnik by se měl se svými závazky vyrovnávat. A pokud to bude takhle, že se nebude vyrovnávat, tak za chvíli nastane to, že už nikdo nebude platit nikomu.
Jak je vidět, vše záleží na ředitelce Všeobecné zdravotní pojišťovny, zda pošle některé podniky do konkurzu, či nikoli. Mediální rada parlamentu se dnes zabývala krizovou situací v České televizi. Bouřlivá diskuze rozdělila poslance na dva tábory. Jedni zastávali názor, že je třeba odvolat vedení televize, druzí naopak vyzývali k dodržování zákonů a respektování nového managementu. Generálního ředitele České televize Jiřího Hodače převezla dnes dopoledne záchranná služba na interní oddělení fakultní nemocnice Motol. Finanční ředitel České televize Jindřich Beznoska uvedl, že se měl s ředitelem Hodačem sejít před jednáním parlamentní mediální komise. Na schůzku se však nedostavil. Volal jsem jeho kolegy, oni se vypravili k němu domů. Museli vyrazit dveře a našli ho ležícího na zemi. Byl v bezvědomí, uvedl Beznoska. Podle vysoce postaveného lékaře motolské nemocnice, který si nepřál zveřejnit své jméno, byl 53-letý Hodač umístěn na takzvanou metabolickou jednotku. Zatím však nebyla stanovena jeho diagnóza. Metabolická jednotka je pracoviště, kde jsou přijímáni pacienti po selhání některé životně důležité funkce. Ministr kultury Pavel Dostál chce podat trestní oznámení na generálního ředitele České televize kvůli tomu, že Hodač přerušil středeční vysílání jeho rozhovoru v pořadu 21. Pořad vysílali stávkující zaměstnanci. Rozhovor s Dostálem tak nakonec mohli sledovat jen diváci přijímající signál ze satelitu nebo z některých kabelových televizí. Dostál v tuto chvíli čeká na vyjádření právní kanceláře, která má zhotovit právní rozbor. Další demonstrace na podporu stávkujících zaměstnanců České televize byla ohlášena dnes na 17. hodinu. Pořadatelům se ale nepodařilo přilákat na Václavské náměstí dostatek příznivců. V 17 hodin, kdy měla akce začít, bylo pod sochou svatého Václava jen asi 30 lidí. Zpěvák Pepa Nos jako pořadatel nemohl dlouho zprovoznit aparaturu, a tak někteří přítomní odcházeli. Mezi demonstranty byli cizinci a lidé, kteří si přišli ujasnit, o co ve sporu o Českou televizi jde. Yes, I'm producer TV. Yes. From Argentina. Yes. Yes. A je to prostě jakási občanská iniciativa, je to tak? Říkám to dobře, jo? Co tu děláte? Co, my se můžeme jenom podívat a potom musíme asi odejít. Dobrý den, můžu se zeptat, proč jste dnes přišli? Italian. Rád bych získal nějaký vyšší informace, co jaká. Podíval jsem tam to, tak říkajíc, na vlastní oči a nejenom, abych neměl jenom nějaký zprostředkovaný informace. Nemám právo to hodnotit vašu situaci, ale myslím si, že ještě horší situace je naša televize na Slovensku. Samozřejmě Hodač by měl odstoupit za tyhle situace, jako tak jak se zachoval, se myslím, že není vůbec na svém místě. No. Dnešní demonstrace na Václavském náměstí začala před 30 minutami a jak sami vidíte, dnes přišlo pouze několik lidí. Nepodařilo se pořadatelům ani ozvučit Václavské náměstí. Jiří Boháček, Česká televize. Pět osob dnes proniklo do budovy portugalské státní televize RTP v centru Lisabonu a vyhrožují, že odpálí bombu. Dva ozbrojení muži a dvě ženy s jedním dítětem vnikli do redakce v prvním podlaží budovy. Podle jiných zdrojů sebou mají muži dvě děti a jednu ženu. Jeden z mužů je ozbrojen a vstup do budovy si pro skupinu vynutil pod pohrůžkou střelby. Skupina zatím vyjednává prostřednictvím mobilního telefonu s policií. Důvody přepadení zatím nejsou známy. Předseda palestinské samosprávy Yasir Arafat se dnes sešel s egyptským prezidentem Husním Mubarakem, aby s ním prodiskutoval mírový plán navržený prezidentem Spojených států amerických Billem Clintonem. Předseda palestinské samosprávy Yasir Arafat se dnes sešel s egyptským prezidentem Husním Mubarakem, aby prodiskutoval mírový plán navržený prezidentem Spojených států Billem Clintonem. Palestinský předák se po schůzce odebral do kahirského sídla Ligy arabských států. Zde bylo zahájeno mimořádné zasedání ministerského výboru. Clinton požádal Palestince, aby stáhli svůj požadavek na právo návratu Palestinců na území Izraele. Výměnou by získali samostatný stát, který by zahrnoval 95% území západního břehu Jordánu, celé pásmo Gazy a svrchovanost nad posvátným místem islámu. Izraelský premiér Ehud Barak upozornil, že dohodu, na jejímž základě by Palestincům předal kontrolu nad Chrámovou horou, nepodepíše. 15 osob, z toho 11 vojáků, zavraždili ve středu islámští fundamentalisté při dvou útocích jihovýchodně od metropole Alžíru. 11 vojáků bylo zabito při výbuchu bomby ve východní viláji Batna. K explozi došlo při průjezdu konvoje tří vojenských vozidel. Nový dům pro seniory byl dnes otevřen v Praze 6. Praha má tak dalších 65 bytů pro občany, kteří potřebují pečovatelskou službu.
Profesoru Černému je bezmála 90 let. Ve svém životě prožil už lecos, včetně nacistického koncentráku. 7 let je vdovcem a od té doby žije sám. Do domova s pečovatelskou službou se ale těší. Jako uznávaný lékař, historik či třeba malíř by rád pokračoval ve svých zálibách. Léta se však hlásí a tak zvolil v úvozovkách pohodlnější život v domově s pečovatelskou službou. Zde jsem si rozestavil už podle vyměření svého nábytku zdejšího, nábytek tamnější. Tady budou dvě knihovny, jedna veliká, jedna menší, tady bude ještě jedna menší a tady bude ještě ta nejmenší, jak víte. Do nového bytu se profesoru Černému nevejde několik tisíc knih. Rozloučit se musí i s historickým betlémem. V muzeum, v okresním muzeu v Třebíči mají zájem tady o toto a já jsem s nima v osobním a v telefonickém kontaktu. Tento dům, krásný dům s pečovatelskou službou, stál hodně peněz z rozpočtu městské části. Dohromady to bylo téměř 80 milionů korun. Jsou tu bezbariérové byty, jsou tu byty 1+1, garzoniéry a podobně, čili jsou již možnosti, aby si ti lidé tady uskladnili třeba nějaké věci, které se kterými se nechtějí loučit a tak dál. Čili je to výjimečné i určitým architektonickým stvárněním. To je, bych řekl, první stavba v Praze tak rozsáhlá, daného typu. Do nového domu se stálou pečovatelskou službou na Praze 6 se první nájemníci budou stěhovat už počátkem příštího měsíce. Jiří Boháček, Česká televize. Policisté zkouší nový způsob, jak zabránit stále vysokému počtu krádeží aut. Protože u nás odcizená vozidla většinou končí v Polsku a na Ukrajině, instalují policisté na hraničních přechodech speciální kamerové systémy. Ty dokáží automaticky vyhodnocovat údaje o všech projíždějících vozech a případné odcizené auto ihned odhalit. Ke konci minulého roku evidují policisté jen v Ostravském kraji téměř 1900 odcizených vozidel. Škoda, která tak okradeným majitelům vznikla, přesahuje 170 milionů korun. Odcizená vozidla jsou používána buď na náhradní díly, nebo jsou různými způsoby upravována, ale zejména jsou vyvážena do cizích zemí, například do zemí bývalého Sovětského svazu a dobrým odbytištěm je také Polsko. Do Polska se podle kriminalistů vyvážejí hlavně levnější vozy. Ukrajina je pak nejlepší odbytiště pro luxusní drahá auta. V loňském roce byl největší počet odcizených automobilů zaregistrován v okrese Karviná, druhým okresem byl okres Ostrava. Zabránit vývozu kradených aut do zahraničí by měla nová generace kamerových systémů. Ty bezpečně a zcela automaticky rozpoznají každé kradené auto, jehož cizení bylo nahlášeno policii. Dle usnesení vlády České republiky je naplánováno, že budou všechny hraniční přechody budou osazeny tímto kamerovým systémem. V současné době jsme 20. nebo byli jsme v listopadu 20. hraniční přechod, kde tento kamerový systém je osazen. Kamery nainstalované na hraničních přechodech zaměří státní poznávací značku projíždějících vozů. Každá hranice je pak pomocí počítačů propojena s centrální databází všech kradených vozidel. Signál z této kamery je vyhodnocen počítači, který je napojen na databáze, které vlastně i hned provedou lustraci tohoto vozidla. Kamerové systémy instalované na všech hraničních přechodech jsou také jednou z podmínek pro vstup České republiky do Evropské unie. Z Ostravy pro Českou televizi Tomáš Kořistka. A to byla poslední informace dnešních událostí s datem 4. ledna. Přeji vám hezký večer a těším se zase na shledanou. Večer, máme pro vás Události plus. Společné zasedání mediální komise a kulturního výboru poslanecké sněmovny o situaci v České televizi skončilo po 7 hodinách krachem. Poslanci hlasovali o mnoha návrzích usnesení, žádn ale neschválili. Jednání přitom mělo připravit podklad pro zítřejší schůzi celé sněmovny. Její předseda Václav Klaus dnes vyhlásil stav legislativní nouze na projednávání návrhu novely zákona o České televizi. Stav legislativní nouze vyhlásil Václav Klaus na dobu od 8. do 12. ledna. Předlohou se navíc bude sněmovna zabývat v takzvaném zkráceném projednání. Může ji tedy schválit v jediném dni. Umožňuje to, aby proběhlo mimořádné jednání sněmovny
v pátek 12. ledna. Poté může premiér požádat o zkrácené projednání i Senát, který by tak měl učinit do 10 dnů od doručení žádosti. Pak zbývá ještě podpis prezidenta republiky. Zítřejší jednání sněmovny o krizi v České televizi bude zřejmě dramatické. Naznačilo to dnešní jednání mediální komise a kulturního výboru. Poslanci se neshodli na žádném závěru. Někteří poslanci začínají chápat, o co v tomto sporu jde, a někteří to stále dosud nepochopili. Sociální demokratka Petra Buzková navrhovala, aby sněmovna vyzvala radu ČT k zajištění profesionálního, objektivního a vyváženého zpravodajství a řešila krizi v ČT. K čemuž je nezbytná rezignace generálního ředitele pana Jiřího Hodače. Totéž si myslí i Petr Mareš z Unie svobody. Zpravodajství nového vedení nepovažuje za nestranné a vyvážené. Nevlastním kabel a to, co mi televize nabízí, je tak daleko od této definice, jak tady žádné zpravodajství od roku 89 nebylo. Naopak občanský demokrat Ivan Langer soudí, že chyba je na straně nespokojených zaměstnanců ČT, kteří podle něj porušují zákon. Tak si dokáže představit usnesení, že Česká televize neplní své poslání podle paragrafu 2 zákona o České televizi v důsledku protiprávního konání části zaměstnanců České televize. Poslanci se shodli pouze na jediném. Česká televize potřebuje důkladnou prověrku hospodaření. Situací v České televizi se bude zítra zabývat poslanecká sněmovna na svém mimořádném zasedání. Jan Němec a Michal. České televize z cenzury a nezákonných postupů při vysílání zpravodajství. Požadavky vzbouřenců jednoznačně podpořila i místopředsedkyně parlamentu Petra Buzková. Bezprostředně na vystoupení Petry Buzkové reagovala poslankyně Kateřina Dostálová. Zda ti nemáme garanci, že na území České televize neplatí zákony této společnosti. Podle poslance za sociální demokracii Miloslava Kučery existují dvě řešení situace v televizi. První je cesta práva a dodržování zákona. Nebo zvítězí stanovisko, že je lépe v této zemi řešit jakýkoliv problém tím, že vyjdeme do ulic, budeme manifestovat, svrhneme vládu, nastolíme novou. Jenom nevím, co si s tím planová vláda počne. Předseda poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Václav Klaus dnes na žádost premiéra Miloše Zemana vyhlásil stav legislativní nouze. Ten by měl mimo jiné umožnit projednání novely zákona o České televizi do 12. ledna. A doufám, to bych chtěl říci, že tím se celý tento problém snese nebo přenese z náměstí a ulic tam, kam skutečně patří, to znamená na parlamentní půdu. To je také ten největší přínos, který já jsem k tomu mohl učinit a zodpovědně a nahlas a jasně všem říkám, že jsem ho učinil rád. Předseda poslanecké sněmovny Václav Klaus dnes znovu potvrdil své stanovisko, že má-li být odvolán Jiří Hodač, pak z České televize musí odejít i zbouřenci.